záliby, co máš? Krom teda samozřejmě Tarkov, jasný. Jasně. Ale tak já jsem teď v současnosti na kriminálce, jsem tam jako vyšetřovatel. Začalo to, vlastně moje máma a můj táta, tak se potkali. Těm lidem se snažím jakoby poskytnout hodnotu ve formě, že jim odpovím a dám nějaký tip. Člověk si popovídá s různýma lidma a to není problém, ale po těch x tisících hodinách, co jsem v tom, tak tenhle ten rok jsem si dal jako docela pauzičky, no. Kde jsi tam ocitl? Nevím, ty jsi s ně vybral. Z toho davu. Pracuji jako asistent pedagoga. Je to těžší s dětma nebo s dospělýma? Jo, tak... Je, to jsem asi řekl hodně těžkou otázku. S těma dospělýma se musí komunikovat úplně jinak, ale těžký to někdy je taky. Já si přijdu jako spisovatel. Akorát spisovatel pro trestný činy, jako no. Tím, jak jsem si procházela různé práce, tak já jsem dělala všechno možné. Já jsem dělala v gastru, já jsem byla v prodejně, já jsem prodávala hračky, jo, to bylo, což bylo super. Hračky, jo? Já jsem byla ve Sparkisu, tak musím udělat tu vysokou školu, abych to někam dotáhla. Tak nějak kolem večerní hodiny skoval jsem na Facebooku a tam zrovna hledali z replaye nějakého content kreatora, tak nějak si mě vybrali, řekli, jo, to vypadalo docela zajímavě. V Indianovi se Fiola dozvěděl, že jsem free. Ten replay byl takový hodně, přijď, seď před kamerou 2 hodiny, něco tam odvykládej, máš tam tohle. A Mikoláš Tuček to řekl v jednom rozhovoru výborně a on říkal, že ten replay, že byl takový punk, ale takový dobrý punk. Ještě se trošku starám o francouzské influencery nebo streamery, protože tím, že mluvím francouzsky, tak je známo o Frantíkách, že oni se jako rádi baví spíš jako ve svém rodném jazyce, tak jsem si řekl, proč toho nevyužít. Ale ona mi dala jakoby ty typy na ty lidi, kteří by o to mohli mít zájem. Jako, moje hlavní oblasti, jakoby, já jsem to jako říkal zpočátku, komunikace. To PvPčko hraješ víceméně s tím, že to můžeš ztratit, můžeš prostě, jsou tam nějaký nervy, nějaký tak, jak to říct, musíš na to mít asi víc času, aby jsi udělal nějaký inventář, aby jsi vymodoval zbraně, ale třeba je pro mě výhodný, když ty hráči, co přijdou, o té hře nevědějí vůbec nic. Třeba viděli pár videí, můžu si zapnout PvEčko a ukážu jim, jak vypadá SCAF, jak vypadá PMCčko už to prostě vidějí a nemusím, a jakoby provádím je třeba přes stream, přes Discord a provádím je jako přímo v té hře, že už jim nestreamuju prostě třeba koop nebo něco takového. Mm-hmm. Pak i já se snažil jakoby vám nějakým stylem pomáhat v tom Tarkovu, nebo to nějakým stylem vracet, když vy jste pomohli mně. Na základní škole, co se týče dětí, tak ta komunikace je tam taky úplně jiná. Jestli jsem u deváťáků, anebo jestli budu pracovat s prvňáčkama, tak ke každému se přistupuje úplně jinak. Jednak ty děti jsou různý a každý má jiný přístup k té škole, protože některé děti už tam nějakou dobu jsou, učí se nějaký konkrétní věci, ale ty prvňáčci, ty si vlastně na školu zvykají, učí se psát, učí se číst, učí se vlastně úplně nové věci. Tudíž jsem šla na právnickou fakultu na Masarykově univerzitě v Brně. Bylo tak strašně náročné, protože já jsem to studovala ještě při práci. Já jsem původně chtěla jít do armády a teď si řekneš, ježišmarja, takový hovado. Ale já jsem opravdu jako v jistý chvíli byla zhnusená z toho všeho, čím jsem si prošla, říkala jsem si, takže zkusím armádu a můj tatínek. Jsem v tom, nevím, asi 5 let, 4 roky, co tohle to dělám. Je to složité, ale furt si uvědomuji, že to je možnost, kterou třeba ostatní mít nemusí. A snažím se to dělat srdcem, lidi to doufám teda baví většinou. Když to protokol s tím jsem neměl, jo, s Kalistem jsem neměl nic společného. Byla to hra, kdy byl zrovna ten... Nemám s ním vůbec nic společného, já tam nebyl, nevím, já jsem v té době hrál úplně co jiný. Jo, aby to nebyl zase nějaký obecný marketingový kec, ale aby tomu člověku, kterému odpovídám, aby si řekl jakoby, jasně, ty lidi o tom přemýšlí a mají nějakou představu, jak by to mohli vyřešit, teď to zkusí, udělají iteraci, vyjde to, nevyjde to, když to nevyjde, udělají další iteraci. Mm-hmm. Prostě ta snaha, jakoby, abychom těm lidem vyšli vstříc a abychom je neprudili, ale abychom jim přenáscili a ty lidi pobavit. V konci jsem se dostal třeba i k tvorbě nových zbraní. Doufám, že oni si uvědomili, jaký kolem toho bylo halo, co to pro ně znamenalo, že nakonec teda i EODčka to dostali vlastně zadarmo na furt, tak já doufám, že už je tohle ten nenapadne. No. Za mě ta hra
mi za to stojí, za ty hodiny. Ale tam jde o to, tam si člověk prostě musí říct, hele, bude mě to bavit, nebude mě to bavit. Já jsem třeba hledal flešky pro celé Československo. Ne, jakoby, jak říkám, mám tě strašně rád jako kamaráda, hraje se mě s tebou fajn, kdyby se mě s tebou hrálo špatně, nebo mi to nevyhovovalo, tak spolu asi nehrajeme takovouhle dobu. Svým stylem pomáháme lidem i na tom streamu, takže to té komunitě tarkovský nějakým stylem vracím. Jako já si nedokážu třeba představit to, že na jedné mapě, že se teďka ty brány všechny otvírají, že tam nepolezu, protože mě sejme snajper, to vím, že tam nesmím líst, jo. Ale že bych přecházel, že půjdu na lighthousech na exit shorelinek a takhle přejdu to údolíčko a budu v shorelinech, jako úplně si to nedokážu představit, jak dlouhý bude raid. Asi dlouhej. Ty bys to tam nezvládla, ty máš problém s autoritou a já. Cože? Já jako občas streamuju a to je jako můj muž taky. A teď to začalo. Jo, na půl roku mi Tarkov sebral kamaráda, děkuju pěkně. Není zač. Nehrál s náma vůbec nic, ano ty nomáde, kde seš, tamhle. Nemůžeš asi jako hodnotit hru, která by byla v alfě, v betě a tak dále. Je to tak, my jsme předtím nedělali teda ani moc preview, a teď už tím, jak jsem přišel, tím, že hraju všechny možné hry, vlastně to známe, my jsme všechny možné hry jako hrali poslední dobou docela spolu, a tak jsem si řekl, že nemůžem na to dělat recenze, ale to preview, jako lidi by se měli o tom dozvědět, takže jako začal jsem hodně z toho dělat preview, ale je to přesně tak, jak říkáš. A pokud ta hra ještě nevyšla, tak se z ní zásadně nedělá recenze, takže a Tarkov víme, že vychází už moc dlouho. Moc dlouho. A možná už ta recenze ani nevyjde. Já si vidím mají obrázek. Jako zase na druhou stranu by to mohlo být takový jako zajímavý inside joke, kdy prostě až vyjde Tarkov, tak na něho uděláme recenze a řeknu klub. No a radši ne, abych tu recenzi pak musel dělat já. Ne, to by bylo dobrý právě. Já bych na to pak udělal reakci. Až to vyjde, tak tu recenzi uděláme spolu. Jo, ten skemas. Ano, tu skemovací. Day before. Ano, day before. A ty dobrý tak. Memečka, day after. Jak často hrál Garrison Warfare? Hrál jsem ho hodně předtím. Než to vyšlo. A pak, když jsem viděl ty reakce, tak jsem si řekl, dám se teďku chvilku pauzu. Počkám si, až se to trošku vyladí. Jako, a spíš se dívám na gameplay lidí a sleduju ty reakce. Když přišel vibe, tak já jsem prostě běhal ze začátku a to flešky se dřív spawnovaly jenom na vůdech u stanu. Dokola vůdy a ke stanu sebra flešky pryč. Napsal jsem na Discordu, prodám flešku za 200 000 rublů a takhle jsme obchodovali. Když se k tomu dostaneme skrze tohleto, tak vlastně je to, když přidali teďka ty statistiky, tak jak to je? Vidíš hráče, který má méně jak 500 hodin, dostává instantní report prostě. Nezajímá tě jeho statistika, nezajímá tě nic prostě. Z ničeho nic si vlastně si z mě vzal jako to, pojďme spolu hrát a to mě jakoby, to nevidíš u moc streamerů za mě. Pověz nám něco o tvých kerkách. Máš jich jako docela málo, bych řekl.